teď tam jede ta tramva, no, já nemůžeš ty tramvaj uhnout, ježiši Kriste, ty jsi se pohybedil. Ježiš, ty jsi se pohybedil, ty jsi takový, takový, proč asi stojím takhle? Proč takhle asi stojím? To je neuvěřitelný, lidi nepřemýšlej vůbec. Na co máš 40, že jo? Dáš se ze mě prdel. Jo, tak tohle pro ucho! Tak ty seš dobrý ten, ale vy tak. Kurná rušťa. Špatně normální. To nemá dávat nahoru přednost zprava? Prosím, vyberte produkt. Prosím, přiložte platební kartu. Prosím, vyčkejte na potvrzení. Na co čekáš? Na co čekáš? Ještě já si takhle vytočím, no. Jo, vy jste neuvěřitelný, tady lidi. Konečně. Hello. Tak vážení, tohle to je start stop, jo. Tohle to je takzvaný start stop. Jsem za idiota. Já jdu tam. Ty čeký jazyk chceš? Jako...
To vrčka si tam ještě nalep, tý krávo. Dík. Proč mám asi blinker doprava, vej, ty vole? No blinker nemáme! Nemáme blinker! No jo, ty vole! No jo! Zprava? Tady nemají přichod, bo vypadá chodí si normálně, kdo nebyl chodil po přechodu. Druhýho jsem teda jakože pustil, jakože ať může jít. Ale jakože by mi nějak poděkoval, nebo tak, to prostě. Pane, jezdí se vpravo, jak to tady stojíte? Jo. Už nic, jo. Mail
asi do křižovatky doleva. Proč jde doleva celý, to se čajou špírem, ty vole. Tak to červená, zastaví tě červená. Pojďte blinky, ty krásno, to dneska to byl autobusák a teď je... Ty velo. Jak přiletí, jak hovado, ty gumy jsou slyšet, ty vole, na 100 metrů. Ty já mám sluchátka v uších a nevidí, neslyší. Hello. To jste se mi děláš, vytvorle, kam se to ten svět řídí? Ty vole, takový jsi to tam duch jel, takhle. Čau. Ty vole, ty jsi taková peština, hovi, na tom Fordu, kávru. Co třeba blinkry, nic, bez blinkry, nemáme, hálo. Dobře. Máš tam připojovací pruh, kamaráde.
Jestli jsi blondýna a telefonuješ, no tak ty helme. No tak si to cvitni si suflnou čáru. No. Před rokem dobí, ještě jsem nezmoudřel a už zas blbnou. Hell! Blinker do ruka nemáš, dojíždí s tebou! Samozřejmě funguje turbo! Ty poští, dal si kudnu, to jednal náhar, samozřejmě náhar, tam byl dal. Hovadu, vůbec, nevru. Tak je možná. Můžu bys poděkovat, ale to se večka říká už půl. No ne, no to bylo už hodně, to bylo hodně. Ty tam chodec, ty vod, hej! Já to pirát! Přesný pirát! Pirát! Kdyby odpočet roloval, tak to chápu, jo, ale... Nezastrám. Já volím, ne! Stále hledám nové zamorstance. Já hledám! To si ze mě děláš pléžr? Jak tady mohl takhle zaparkovat návru? Byl mu to v obřu. Halo? Prmka jedna, ova nevru. Co jsi to hulil? Blinkery nebo jako...
ty sám nevíš, co chceš, jako jak to mají vědět ostatní. No, nemůžu předjet, tam přechod. Hurňa. Ještě nemůžu. Šok doleva. Ob sebe, doleva, honem, doleva. Honem doleva, no, doleva, honem. Děkuji. Proč jsi vlevo, ty vole? Proč? To je tak strašně efektivní, no. Máte klovně, no. No jasně, taky doleva. Nejlépe. To je vůl. Sorry.